ale mne štve to, když mne říkáte, jak sa mám chovať, když prohrávame. Jakoby Davor prohrál a rozkopl tam mikrofony. Řekl mu k tomu někdo něco? Ale, to, ale tohle je týmová hra a ty nemůžeš svým pocitem, ještě kor, když nehraješ, tak nemůžeš prostě zasahovat svýma pocitama do toho hráčů, který a ještě dohrál. A ty jsi to přesně řekl, ty nemůžeš svýma pocitama zasahovat do toho, jak já se cítím, když prohrajem 5-0. Ale ty tam jde přeci o tu soutěž, tak běžte, si... tak si stržte to, tak se snažte se sebou nějakým způsobem bojovat. Ale proč my? Ale proč? My to jsou oboje dvoje úplně protože vy sedíte, protože vy sedíte a čumíte a máte vedle sebe lidi, kteří jdou do boje. Proto. Ano. Promiň, ale proto. Ale ten moment. Je to ta emoce, jako si ukopneš palec a řekneš, ježišmarja, tady teď nemůžu přijít, protože je pozdě? Nebo co? Ne, já to takový to po bitvě je každý generál, to je nefér.